Když všechno ztratí chuť, když svět kolem stichne a zůstaneš jen ty a ticho, začneš chápat, že jídlo není samozřejmost. Že každé sousto je vzpomínka na časy, kdy regály ještě voněly novotou. Kdy nebylo třeba přemýšlet, jestli vydrží do rána. Po kolapsu se všechno kazí. Chléb plesnivý, maso hníje, voda se kazí pod sluncem. Ale některé věci, pár tichých zázraků, zůstávají. Jídla, která neumírají. Med. Sladkost, kterou stvořil hmyz a čas. Jeho povrch stvrdne, barva stmavne, ale on nikdy nezmizí. Najdeš ho i po 1000 letech v egyptských hrobkách, pořád stejný, pořád živý. Stačí ho zahřát nad ohněm a znovu se probudí. Med je paměť světla, zlato, které přežije i zkázu. Sůl. Ostrá, bílá, věčná. Země ji zrodila, moře ji nosí, člověk ji potřebuje. Bez ní tělo ztrácí sílu, voda ztrácí chuť, svět ztrácí řád. Sůl se nekazí, rozpustí se, ztratí se, ale nezemře. Když ji máš, máš moc zachovat maso, čistit rány, udržet život. Rýže. Nejtižší z potravin, neslibuje nic a přesto dokáže nasytit celé dny. Suchá, bílá, křehká, spí. Ale když ji poliješ vodou, probudí se, jako by si pamatovala, co znamená přežít. V suchu vydrží roky, v tichu desetiletí. A když se svět rozpadne, hrst rýže znamená naději. Cukr, bílý jed i záchrana. Když ho nasypeš do rány, zabrání infekci. Když ho dáš do vody, dodá tělu sílu. V temnotě chutná po dětství. A vydrží, dokud vydržíš ty. Cukr neumí stárnout, jen krystalizuje. Jako sníh, který se nikdy neroztaje. Sušené fazole. Zrní, které spí, dokud nepřijde déšť. Schované síly přírody v nejmenší podobě. Vydrží desítky let, pokud je necháš dýchat. Stačí hrnek, voda, oheň a z prachu vznikne život. Každá fazole je malý zázrak návratu. A pak je tu ocet. Kyselý, silný, čistý. Léčí, konzervuje, čistí. Vydrží všechno. Chlad, čas i člověka. Když všechno ostatní selže, ocet zůstane. Pálí, ale očišťuje. Je to chuť přežití. Tahle jídla nejsou o přepichu. Nejsou o chuti, o vůni, o hojnosti. Jsou o tichu, o trpělivosti, o schopnosti čekat stovky let, dokud je znovu někdo nenajde. Až se všechno rozpadne, až nebude elektřina, plyn, ani řetězce, možná najdeš ve staré spíži pár sklenic. Med, sůl, rýži, cukr. A v nich klid, vzpomínku na svět, který kdysi uměl žít bez spěchu. A tehdy pochopíš, že přežití není o síle, ale o trvanlivosti. Že přežívá to, co se nebojí času. Jídla, která nikdy neumírají, a lidé, kteří se je naučí znovu vážit.